Ahoj děti, dnes se pustíme do strany 14. V úvodu stránky jsou dva rámečky, které si představíme pomocí animace. Tak co pak to tady máme? Rámeček je nadepsaný dělení číslem 3. Dělit třemi znamená rozdělit daný počet na tři stejně velké části třetiny. Takže dělit třemi znamená rozdělit na tři stejně velké části. Nula. Nemám tam nic. Chci to rozdělit na tři stejně velké části. No samozřejmě, když nic nemám k dělení, no tak každá část bude nula. Nula děleno třemi rovná se nula. Tak to je velice lehký příklad, to si budete pamatovat. A dalším násobkem čísla 3 je tři. Tři tečky rozdělíme na tři stejně velké části. Je to jednoduché. Každá část obsahuje jednu tečku, takže jedna tečka je jedna třetina ze tří teček. Dál šest děleno třemi. Šest teček rozdělíme na tři stejně velké části, na třetiny. Kolik je jedna třetina ze šesti? Šest děleno třemi rovná se dvě jedna třetina, ze šestí jsou dvě. Devět. Devět teček rozdělit na třetiny. Na tři stejně velké části. Devět děleno třemi rovná se tři. Takže jedna třetina z devíti jsou tři. A dál. Dvanáct děleno třemi. Takže 12 koleček dělíme na tři stejně velké části, spravedlivě. Takže 12 děleno třemi rovná se 4. Jedna třetina z 12 je 4. A kdybychom dělili 15 na tři stejně velké části, tak bychom to provedli takhle. 15 děleno třemi rovná se 5. Jedna třetina z patnácti je pět. Další číslo, které patří do, řadu na, do řady násobků třemi, je osmnáct. Zase dělíme na tři stejně velké části. Osmnáct děleno třemi rovná se šest. Jedna třetina z osmnácti je šest. A stále budeme dělit na třetiny, na tři stejně velké části. Nyní 21. 21 děleno třemi rovná se ano sedm. Říkáte to správně? A tady se to již objevilo. No a blížíme se do konce. Ještě nám zbývají, myslím, tři příklady. 24 děleno třemi. 24 rozdělují na tři stejně velké části. Kolik je ta jedna třetina? 8. 24 děleno třemi rovná se 8. 27 děleno třemi. Vy už předpovídáte, jaký bude výsledek, takže ještě si to znázorníme. Výborně. 27 děleno třemi rovná se 9. 9 je 1 třetina z 27. A poslední příklad, jasný, ten je nejlehčí, stejně jako 0, protože 30 děleno třemi. ano, rovná se 1 třetina ze 30 je 10. 30 děleno 3 rovná se 10. Takže zde máme přehled všech příkladů. Ano, na dělení třemi. No a tím bychom si představili první rámeček, a nyní se podíváme do druhého rámečku. Ten bude trošku praktičtější. Nebudeme dělit tečky, ale dělit třemi znamená rozdělit daný počet na tři stejně velké části třetiny. To jsme už měli v předchozím. Jenže tam jsme dělili tečky, ale tady se podíváme na pizzu. Mám celou pizzu a chtěl bych ji rozdělit spravedlivě třem dětem. Takže jsem ji rozdělil na tři stejně velké části, a jedno dítě z těch tří dostane jednu část, čili jednu třetinu. Tohle by dostala druhé, a tamto třetí. Budeme dělit dort, takhle velký dort rozdělíme spravedlivě, čili na tři stejně velké části třem dětem. Dělíme na třetiny a jedno dítě by dostalo jednu část, čili jednu třetinu. Tak jsme si vysvětlili, co to znamená dělit třemi. Dělit třemi znamená dělit na tři stejně velké části a jedné té části říkáme třetina.